15. listopad 1906. Na půdě Spolku českých lékařů v Praze přednáší jistý Jan Janský o objevu, který učinil při zkoumání krve. Zjistil, že krev lidí se dá rozdělit do 4 skupin, které také označil pomocí římských číslic od 1 do 4, a že některé tyto skupiny se navzájem nesnášejí, což vysvětluje, proč byly do té doby krevní transfuze u nemocných většinou neúspěšné. Tato jeho přednáška a následná habilitační práce měly být podle všech předpokladů zlomovým okamžikem v dějinách lékařství a z Janského se v ten moment měla stát celosvětová hvězda. Jenže se objeví hned několik okolností, které jeho příběh pořádně zamotají. Jan Janský se narodil v roce 1873 na pražském Smíchově, což bylo tehdy ještě samostatné město, do bohaté rodiny místního velkovýrobce mýdla. Není bez zajímavosti, že jeho mladší sestra Karla se později provdá za prvního československého ministra financí Alojze Rašína. Ale zpět k Janovi. S jeho vzděláním díky rodinným financím nebyl problém. Jan vystudoval gymnázium a poté lékařství na pražské Karlo Ferdinandově univerzitě. Otec mu zaplatil i roční stáž v Innsbrucku. Pro náš příběh bude zajímavý rok 1898, kdy se aktivní a moderní mladý muž, angažující se například v prvním spolku smíchovských cyklistů, zasnoubí s dívkou z jiné bohaté rodiny Hedvikou Bečkovou, s níž bude později mít 2 syny. Téhož roku také končí studia a musí se rozhodnout pro jeden z lékařských oborů. Rád by se stal chirurgem nebo gynekologem, ale tam je přetlak, a tak se nakonec musí spokojit s místem asistenta na pražské psychiatrické klinice na Karlově. V jejím areálu pak stráví skoro celý svůj život. Psychiatrie je na přelomu 19. a 20. století v plenkách. Mnozí ji dokonce ještě nepovažují ani za seriózní vědu a financování ústavu tomu odpovídá. Přednosta kliniky profesor Kufner to však chce změnit a Janskému dává volnou ruku. Ten začne duševně choré léčit běžnými činnostmi, jako například malováním, ale také na klinice za vlastní peníze postupně buduje vědeckou knihovnu či laboratoř, kterou si zřídí přímo ve své ložnici. Od přísného profesora Kufnera má totiž nakázáno na klinice i nocovat. Volno na návrat k rodině má jedině mezi 6. a 9. hodinou večer. Klíčovým okamžikem Janského kariéry se stane tato událost. Jedna z pacientek se sebevražednými sklony si podřízne zápěstí střepy z rozbitého okna. Shodou okolností ten večer přichází navštívit její manžel. Janský má zrovna službu a jedinou záchranu silně krvácející ženy vidí v rychlé transfuzi krve, což je v té době, ze zatím neznámých příčin, neuvěřitelně riskantní zákrok, který pacient často nepřežije. Vždyť po prvních transfuzích krve v 17. století se od nich pro naprosto nevyspytatelný výsledek upustilo a v mnoha nemocnicích byly dokonce striktně zakázány. Ale lepší alespoň nějaká naděje než žádná. Ducha přítomný a pozoruhodně klidný manžel nabídne svou krev a žena jako zázrakem přežije. Když Janský tuto příhodu později vypráví svému příteli, také lékaři, ten mu sdělí přesně opačný zážitek. Sám se pokusil zachránit těžce zraněného malého chlapce pomocí darované krve od jeho matky. Ta však byla v čase odběru celkem logicky vystresovaná a v šoku. Chlapec bohužel nepřežil. Janského tak napadne tato hypotéza. Nemění se složení krve podle psychického stavu člověka? Nedali by se tedy například z krve vyčíst psychické choroby nebo predispozice k nim? A tak začne svůj životní výzkum. Všem pacientům psychiatrické kliniky postupně odebírá vzorky krve a zapisuje si jejich diagnózy. K tomu odebírá krev i zaměstnancům kliniky či jejím návštěvníkům, tedy duševně zdravým lidem. Celkem během několika let nazbírá 3160 vzorků, které nechá vzájemně reagovat. Vlastně tím simuluje transfuzi v malém měřítku a následně se z toho snaží vyvodit nějaký závěr. Výsledek několikaleté dřiny je zdrcující. Žádný vztah mezi psychikou a složením krve neexistuje, hypotéza byla mylná. Ale co se naopak z výsledků jeví naprosto zřetelně je, že krev podle vlastností krvinek lze rozdělit do 4 různých skupin podle jejich vzájemné reakce. Skupiny pojmenuje římská 1 až 4, z nich 4. byla naprosto vzácná a vyskytla se jen u malého procenta vzorků.
dále určí zákony jejich zaměnitelnosti či nezaměnitelnosti při transfúzi a 15. listopadu 1906 tento svůj převratný objev přednese Spolku českých lékařů, který sdružuje lékaře napříč všemi medicínskými obory. První skupinu mají lidé, jejichž krev není srážena žádným sérem. Naproti tomu do čtvrté skupiny patří ti, jejichž krev je srážena všemi séry s výjimkou séra vlastního. Krev příslušníku druhé skupiny je srážena sérem prvé a třetí skupiny. Krev třetí skupiny je srážena sérem prvé a druhé skupiny. To je vše. Po skončení přednášky panují rozpaky. Janský budí nedůvěru, protože je psychiatr a ne hematolog nebo aspoň chirurg a publiku se zdá, že jeho vysvětlení je příliš zjednodušující. Jednu skupinu je plénum ochotné uznat, zbylé tři jsou prý jen anomálie či nějaké krevní choroby. Janský i tak příští rok své poznatky publikuje v odborném tisku pod názvem Hematologická studie u psychotiků. Součástí článku je i shrnutí ve francouzštině. Přesto se nestane vůbec nic. Janský nemá jak svou teorii ověřit v praxi, protože na psychiatrické klinice není ke krevním transfúzím běžně důvod a on sám má vlastní práce nad hlavu. Mimo jiné bude jako jeden z prvních zkoumat mozkomíšní mok a v oboru psychiatrie se nakonec stane i profesorem. A tak objev krevních skupin, který je úplně mimo jeho vlastní vědní obor, brzy vytlačí jiné zájmy a povinnosti. Přece jen jistá naděje se objeví o pár let později se začátkem první světové války. Janský se nechá dobrovolně naverbovat na frontu jako lékař a žádá velitele, aby mohl u zraněných vyzkoušet transfúze podle vlastních zákonů. Není mu vyhověno. Transfúze tak provádí tajně, ale při jednému zraněný voják zemře. Jak se ukáže, zřejmě kvůli zaměněným vzorkům krve. Janský to bere jako poslední znamení, že má svůj objev na dobro opustit. V roce 1916 ho navíc na frontě postihne infarkt. Jako těžký kuřák totiž trpí anginou pectoris, zúžením cév a nedostatečným okysličením srdce. Další léta tak bude v přepichové vile v Černošicích, kterou rodině postavil otec manželky, bojovat především se svým zdravím. Zde také v září 1921, v pouhých 48 letech, zemře na srdeční selhání. V době jeho smrti neexistuje v českých odborných kruzích nikdo, kdo by mu přiznával nějaké zvláštní zásluhy, nebo se dokonce za jeho objev prál na mezinárodní scéně. Což, jak se ukáže, by bývalo velmi zapotřebí. Teď se totiž náš příběh poněkud zamotá. Janský v době svého objevu vůbec nevěděl, že už v roce 1900, tedy 6 let před ním, vysledoval vídeňský hematolog Karl Landsteiner ze vzorku 21 svých kolegů tři krevní skupiny, které pojmenoval A, B a C. Název té poslední skupiny změní později na nulu. O dva roky později jeho kolegové De Castello a Sturli zjistili, že některé vzácné případy do těchto tří skupin nezapadají a že tedy musí být i nějaká čtvrtá, kterou později nazvou AB. V roce 1910, tedy 4 roky po Janském, celou věc znovu zkoumal Američan William Moss. A ten, stejně jako Janský, rozpoznal 4 krevní skupiny, které také nazval římskými číslicemi, jenže opačně než český vědec. K Mossovi se nakonec dostane Janského článek s oním shrnutím ve francouzštině a tak pokorně uzná, že Čech byl první, kdo na ohromném vzorku 3000 lidí správně popsal všechny 4 základní krevní skupiny a začne jeho jméno zmiňovat i v mezinárodním vědeckém tisku. O tom však v Čechách nemají ani tušení. Jméno Janský si nikdo nepamatuje a když už, tak se má za to, že je to nějaký cizinec. Například ještě v roce 1923 vyjde shrnutí historie krevní transfúze od renomovaného českého profesora Jiřího Diviše, který poněkud bizarně píše, že objevitelé krevních skupin jsou 3 Američané. Landsteiner, Jansky a Moss. Teprve o pár měsíců později se delegace českých vědců na Mezinárodním chirurgickém kongresu v Londýně dozví, že Janský není žádný Američan, ale Čech. Po příjezdu domů vše ověří a zjistí, že onen neznámý český hrdina je skutečný a jeho přelomová práce opravdu existuje. Její autor je ale bohužel už 2 roky po smrti.
Tak končí zamotaný příběh českého vědce, nositele jednoho z nejvýznamnějších objevů v dějinách medicíny, který už zachránil miliony lidských životů. Muže, který se mohl a měl stát celosvětovou hvězdou. Místo toho zemřel v zapomnění. Svět je totiž nevyzpytatelný, stejně jako složení krve.